Brno, 6 hodin ráno. Pro mnohé ze zdejších obyvatel teprve začíná den. Jiní se vracejí z noční směny. Jsou mezi nimi i ti, pro něž čas bývá už tradičně posunut o 12 hodin dopředu. Novináři a lidé od rotaček. Brno a jeho rovnost, to jsou už po 90 let takřka neoddělitelné pojmy. Z této tiskárny každou noc vyjíždějí automobily s nákladem okolo 120 000 výtisků. Rovnost je dnes nejstarším, dosud vycházejícím dělnickým listem v Evropě. Ty hlavní rysy historie rovnosti jsou na Brněnsku snad známé každému. Rovnost znamenala už pro naše táty moc, ale i stejně pro nás, zejména za okupace, a pak často i po ní. Bylo to asi něco podobného, co nám chtěla říct? No a něco podobného jsme pak i my pozdější do ní taky chtěli dát. Počátky dělnického tisku na Moravě nebyly jednoduché. Pokrokové listy se objevují jenom v malém počtu a i v tehdejší rakouské sociálně demokratické straně existují silné názorové rozdíly. Prvním redaktorem Rovnosti se roku 1885 stává Pankrát z Krkoška, mladý učitel, který svému přesvědčení věnuje veškeré životní síly. Umírá mlád ve věku pouhých 27 let. Velkým pokračovatelem v jeho práci byl Josef Hybeš, politik a novinář, nebojácný průkopník všech pokrokových myšlenek na Brněnsku. Avšak byli zde i jiní, desítky redaktorů, dopisovatelů, sazečů, tiskařů, kolportérů. Ti všichni rovnost v nelehkých podmínkách vytvářeli. Praxe byla tehdy asi taková, že každé číslo muselo být před výjitím schváleno na policejním ředitelství. Takové to pitvání, pozorné čtení textu trvalo někdy i hodiny. A tak kolportéři mezi tím tajně odnesli, co se dalo. Když se potom vrátil poslíček s opravami, nebylo vlastně už co předělávat. Přesto ale, zejména po 17. roce, vypadala rovnost často spíš jako náčrtník pro děti. Tak nemilosrdně bývala cenzurou vybílena. Snad ale právě pro tu svou tak zřetelnou neústupnost získala velkou oblibu. Ani po rozpadu rakousko-uherské monarchie se poměry v redakci mnoho nemění. Je stále proti čemu bojovat. Nemění se však ani praktiky cenzury a státního aparátu. V 21. roce se Rovnost spolu s Rudým právem stává tiskovým orgánem komunistické strany. A pak i na Brněnsko doléhá hospodářská krize. Redakce, stmelená předchozí činností Ivana Olbrachta a Julia Choráze, rozhodně vystupuje na pomoc nezaměstnaným. Přichází období těžkých bojů, ale také nástupu mladých tvůrčích sil. Hovoří zasloužilý umělec, spisovatel Josef Pleva. S Rovností intenzivněji jsem začal spolupracovat v roce 1927. Posílal jsem tam nejen své verše, ale i články. A mou tvorbu pro Rovnost podporoval hlavně Bedřich Václavek, který řídil
tu literární rubriku. Rovnost měla už tenkrát právě v této rubrice velkou úroveň, protože psal tam i Zdeněk Nejedlý, psal tam Černík, Helfert, Šverma, samozřejmě, že Václavek, i František Halas a získal spolupracovníky i z Prahy, jako Helenu Malířovou, Marii Pujmanovou, a přidal se dokonce i Nezval, Bíbl, Géza, Včelička. A z těch novinářů to byli hlavně Lieberzeit, Klíma, Tausig a Sinkule. Takže v té době měla redakce Rovnosti silné tvůrčí zázemí a vysokou úroveň. A přišly zkoušky nejtěžší. Španělsko, Mnichov a nakonec březen 1939. Rovnost, která už delší dobu vycházela jako hlavičkový list Rudého práva, se stahuje do podzemí. V listopadu následujícího roku vychází první číslo ilegální Moravské Rovnosti. Po několika čistkách gestapa se vydávání stěhuje na Hodonínsko a Zlínsko. Až po šesti nekonečných letech přichází svoboda. Z předválečných spolupracovníků se jí však dožívá jen málo přes 10 lidí. Ten čas skutečně neuvěřitelně rychle utíká. Tenkrát v 45. jsme jen tak tiše oslavili 60. Rovnosti. No a dnes je to 90 let. Ani se člověk nenaděje. Snad mládneme s těmi mladými. Dalších 30 let Rovnosti, dalších 30 let práce. Po únoru se list stěhuje do nových prostor na náměstí Rudé armády. Odtud tedy na Moravu proudí zprávy a informace, tady Rovnost prožívá tolik důležitých chvil své nové historie. Za příkladnou pomoc při výstavbě státu byla listu propůjčena i dvě vysoká státní vyznamenání, Řád práce a Řád republiky. Poválečné noviny, to byl velký zhon, práce vlastně stále na koleně. Ale bylo to také velké kouzlo pro člověka. Novinařina v tom pravém slova smyslu, ještě ta kýšovská. Dnešní svět je menší a práce samozřejmě rychlejší. Mnohé se změnilo, zmodernizovalo. Každé noviny ale dodnes poznáte podle jejich stylu. Ten lidský článek se nezměnil. Dobrým novinám bude vždycky dodávat ten pravý šmak. A snad i té naší Rovnosti. Každý den 120 000 výtisků. Každý den dvoje vydání. Každý den 100 stránek rukopisu. Ne, nejde o výčet. To jsou fakta o běžné činnosti. Fakta o lidech z Rovnosti. Brno, 6 hodin večer. Pro mnohé ze zdejších obyvatel pomalu končí den. Jiní se chystají na svou noční směnu. Jsou mezi nimi i ti, pro něž čas bývá už tradičně posunut o 12 hodin dopředu. Lidé, kteří si už zvykli místo zítra, říkat slůvko dnes.